Takže dobrý den, já vás tady vítám. Já se jenom v rychlosti představím. Moje jméno je teda Zdeněk Chytra, většina z vás mě zná, žiju v Berlíně a připravil jsem si dneska pro vás besedu na téma mezinárodních smluv a na téma v podstatě zlegalizování ilegální migrace, protože, jak všichni jistě víte, tak poslední dny hýbe téma Marrakešské deklarace společností a není to jenom Marrakešská deklarace, jsou to i jiné mezinárodní smlouvy nebo deklarace, které byly už dávno schváleny a podepsané a já vám jenom dneska trošičku přiblížím vlastně od toho roku 2015, co se všechno schválilo a podepsalo, jak je to mezi sebou provázaný a co můžeme do budoucna očekávat. Sany z Kanady nás zdraví, dívá se. Všechny vás pozdravíme. Sany ho taky zdravíme. Sany, ahoj. Takže začneme vlastně tím úplným začátkem. Vrátíme se do roku 2015, kdy byl na půdě OSN vytvořen dokument, takzvaná agenda OSN pro udržitelný rozvoj do roku 2030. Tato agenda je, když to řeknu zjednodušeně, rozdělená na dvě části. Ten udržitelný rozvoj, ta jedna část se týká vnitrostátní politiky a ta druhá část zahraniční politiky. Je to 17 bodů. Platí to v podstatě pro celý svět, tak jak to OSN deklaruje. A jde o to, že v OSN se rozhodli, že na celém světě do roku 2030 vymítí chudobu, ukončí hlad, zvýší kvalitu zdravotnictví, kvalitu vzdělání a tak dále a tak dále. Nebudeme tady probírat všechny ty body, protože se budeme věnovat jenom té migraci a tématům, které s tím souvisí. Je 20. září teda i Česká republika, respektive pan Sobotka, podepsal tuto agendu. Když si člověk tu agendu pročte, tak je to jako taková krásná pohádka, že zachráníme celý svět. Mně to přijde jako takovej obří, řekněme, socialistický projekt. Sama o sobě ta agenda ale není, řekněme, nějak nebezpečná. Z jednoho prostého důvodu. Ta agenda řeší, co se musí změnit, nebo co se musí udělat, ale už neřeší, jak se to musí udělat. A to je právě ten problém, protože to, jak se to musí udělat, řeší ty následné deklarace a smlouvy, o kterých si teď povíme něco dál. Jinak pro Českou republiku, já jsem to pročítal, jsou to stovky a stovky dokumentů, ale když to shrnu, tak je to postavený hlavně, co se týče České republiky, na podpoře neziskového sektoru, neziskových organizací a dokonce jsem narazil i v bodě, který se týká školství, na věc, že v podstatě by se měly podporovat vysoké školy se sociálním zaměřením a vysloveně by se měly vzdělávat a vychovávat mladí lidé, kteří budou automaticky přecházet právě do neziskových organizací. Tak, prvním
takovým mezinárodním dokumentem nebo mezinárodní deklarací byla nebo je Newyorská deklarace pro migranty a uprchlíky. Tato Newyorská deklarace byla podepsána 19. září v roce 2016. A samozřejmě, že opět Česká republika se k ní automaticky připojila, byla podepsána, ale co je u ní velice důležitý, tak to, že se k ní nepřipojilo Maďarsko a nepřipojili se k ní Spojené státy americké. Tento krok Maďarska a USA byl vlastně zásadní a v podstatě je ochránil od těch dalších smluv, které by je zavazovaly k přijímání ilegálních nebo řekněme zlegalizovaných migrantů. O co v té New Yorkské deklaraci pro migranty a uprchlíky jde? Signatáři neboli zástupci členských států OSN uznali bezpečnou, řádnou a pravidelnou migraci jako přínosnou. S tímto bodem se potom setkáváme i v dalších následujících smlouvách a deklaracích. Já teda nevím, jakým způsobem by měla být přínosem, ale až se dostaneme k bodu toho rabatského procesu například, tak tam je to trošičku rozebraný a na to se podíváme podrobněji. Co je ale zásadní a úplně v podstatě nejhorší vůbec bod, který v té New Yorkské deklaraci stojí a který stojí potom i samozřejmě také v dalších smlouvách, tak je uznání stejného přístupu uprchlíkům a migrantům. Podle OSN totiž to by na základě lidských práv měly státy přistupovat k migrantům stejně jako uprchlíkům v tom smyslu, že v podstatě by mezi nima neměly dělat žádný právní rozdíly. A tady bych chtěl jenom položit takovou otázku nebo spíš myšlenku, co se stane, až se Afričani dozvědí, že každý z nich je uprchlík. Takže odpověď si na to může vlastně odpovědět se na to může každý z vás. Další kontroverzní bod je slib podpoře lidem, kteří se účastní a pozor, vysloveně tam stojí, nebo se budou chtít účastnit velkých pohybů. To znamená, kteří se rozhodnou, že se masově vydají do Evropy v takovém tom proudu, jako jsme třeba zaznamenali v roce 2015. Další naprosto nepochopitelný a neuvěřitelný bod, protože stejně tak jako ten stejný přístup k uprchlíkům a migrantům, pokud se dozvědí Afričané, že ještě mají podporu v tom migrování, tak to může vyvolat samozřejmě další velký vlny. A když se podíváme třeba na stav v Libii, tak tam je 6 milionů lidí připravených vydat se do Evropy. Dalším bodem je vyzvání neziskového sektoru ke spolupráci a podpoře. Tady moc neziskovky vyzývat nemusí, protože určitě každý z vás narazil na zprávy o tom, jak neziskovky taxikaří ve Středozemním moři porušují samozřejmě námořní právo a další mezinárodní zákony. Ale k tomuhle bodu se ještě potom dostaneme dál, protože tam jsou ještě v těch dalších smlouvách lepší pikantnosti, co se neziskovek týče.
Samozřejmě, že se zavázali k finanční podpoře neziskového sektoru, tak tam už to vyplývá právě z té agendy 2030, protože ta podpora neziskovek je prostě ohromná. A nejenom finanční, ale těm neziskovkám se potom budou předávat nebo mají předávat další pravomoce. V podstatě pravomoce státu mají přejít na ty neziskovky. Další neuvěřitelný precedens. Další bod, se kterým se budeme setkávat v dalších smlouvách, je, že signatáři deklarovali řádnou, bezpečnou, pravidelnou a odpovědnou migraci a mobilitu lidí. V podstatě se zavázali k tomu, že přejmou úlohu, řekněme, těch kriminálních převaděčů a budou ty pohyby kontrolovat sami. Pokud se k tomuto zavázali, tak je jasné, že prostě oni počítají s tím příjmem lidí, teda hlavně z Afriky, do Evropy. A co je úplně nejzávažnější a nejdůležitější bod, který teď nabývá na aktuálnosti, je dohoda na jednání a hlavně přijetí globální dohody o bezpečné, řádné a pravidelné migraci v roce 2018, tedy teďkon, a další globální dohody o migrantech a uprchlících. Dohromady tyto dvě globální dohody, nebo se tomu říká i globální pakty, vytvoří globální kompakt, který má být schválen do konce nebo ratifikován do konce tohoto roku. To bude poslední bod potom, kterýmu se budeme věnovat nakonec. Jinak já ještě řeknu důležitou věc. Deklarace OSN jsou sice závazné. Dobrý. Jsou sice závazné, ale zpravidla je státy, které ratifikují, neplní nebo plní pouze jejich část, protože tam není žádný právní prostředek na to, jak ty státy za neplnění trestat. Nicméně už jenom ta ratifikace nebo ten podpis je jasný vzkaz zástupců členské země, jaký postoj k této problematice mají. A znovu opakuji, že tohleto tu Newyorskou deklaraci podepsala Sobotkova vláda, nebo schválila Sobotkova vláda a podepsal ji pan Sobotka. Tak, krátce na to, v podstatě, nebo řekněme souběžně s tou Newyorskou deklarací, byla na půdě Bruselu, nebo byl na půdě Bruselu vytvořen dokument reformy Dublinu 3, neboli známý pod názvem Dublin 4. U toho se trošku zastavíme, protože tento návrh, pokud by byl odhlasován Radou Evropské unie, tak by se z něho automaticky stalo nařízení a my bychom byli povinni se jim řídit. A samozřejmě Evropská unie potom má páky k tomu, jak by nás mohla vlastně trestat za jeho neplnění. Ten Dublin 4 obsahuje samozřejmě i spoustu bodů totožných s New Yorkskou deklarací, protože, jak jsem říkal, oni byly tyhle dva dokumenty vydané krátce po sobě a jsou teda propojeny a já vám to propojení na konci ukážu. Tak, tady jenom v rychlosti, jaký budou dopady, pokud by se Dublin 4 schválil, tak prvním takovým bodem je ten, že o rozmisťování žadatelů o azyl, neboli toho přerozdělovacího
mechanismu by se zhostil bruselský úřad, na to se podíváme později, a to samozřejmě bez ohledu na nesouhlas vlád členských států. Potom má být vytvořen automatický mechanismus trestání států, které se budou přijímáním azylantů bránit, a to samozřejmě jak jinak než formou pokut. A dalším bodem je, že návrh obsahuje pasáže, ze kterých je zřejmé, že žadatelé o azyl, u kterých je malá šance na integraci do evropského kulturního prostředí, budou přednostně přidělovány do zemí, kde je zatím migrantů méně. Je to automatický, protože Německo například přijalo, řekněme, 2 miliony těch takzvaných uprchlíků, a ti už se započítají potom do toho nového vlastně přepočítávání nebo do toho nového přerozdělovacího klíče. A co se týče sociálních dávek, na to se lidi ptají velice často. Ano. Tak ty sociální dávky, ten Dublin 4, prosím vás, neuvádí, že bychom měli dávat nějakých 21 tisíc, nebo nevím, jak byla ta fáma. Neuvádí žádný číslo, ale stejně tak, jako třeba New Yorkská deklarace, tak i Dublin 4 uvádí, že se budou muset samozřejmě zajistit finančně, sociálně a tak dále. A pátým bodem potom je, že hrozí zvýšení bezpečnostního rizika. Tady k tomu není co říkat, protože všichni víme, co se děje od roku 2015, hlavně v západní Evropě. A narušení sociálního smíru ve společnosti. Samozřejmě já třeba v Německu sleduji to, že tam opravdu vstoupá od Němců vůči cizincům celkově jako rasismus, jo, a přitom i vůči lidem, kteří vůbec nemají s uprchlíkama nebo s tou krizí nic společného. A to považuji taky za velký problém. Tak, jak Evropská komise, která navrhla reformy Dublinu, zdůvodnila potřebu ten Dublin změnit. Chtějí tím zamezit druhotnému pohybu žadatelů o azyl, to znamená, aby se jim necourali nekontrolovatelně po Evropě. Chtějí samozřejmě narušit převaděčské aktivity, což je docela komický, protože na druhou stranu podporují právě neziskové organizace, které protiprávně taxikařej v uvozovkách v tom Středozemním moři. Chtějí zkrátit lhůty na vyřízení žádostí. Na jednu stranu si člověk může říct, že to je jako dobrý, že by se teda jako zkrátily lhůty, ale na další stranu to může vést k takovému pocitu toho, že by se vlastně přijímali jak na běžícím páse. Já se obávám toho, že pokud by došlo ke zkrácení lhůt, tak že by úřadům unikla třeba spousta závažných informací a mohli se nám infiltrovat například nebezpeční lidé. Tak, dál chtějí zajistit sdílení odpovědnosti za žadatele v celé Unii. Ten termín sdílení zodpovědnosti, s tím se setkáme i v dalších smlouvách, a není to nic jiného, než zas a jenom přerozdělování migrantů podle přerozdělovacího klíče, teda kvóty, povinné kvóty, ano. Samozřejmě Dublin 4 je už obsahuje a chtějí samozřejmě zřídit agenturu Evropské unie pro azyl, což je kontrolní
agentura, která bude kontrolovat, jestli si ty evropský nebo členský státy Evropské unie přirozdělují spravedlivě ty uprchlíky. Je to prostě bič na ty státy, ale k tomu se dostaneme za chvilku. Tak, náklady, ty by se měly teda mezi lety 2017 a 2020 vyšplhat na něco málo přes 18 milionů euro, ale tomu nevěřím, protože jenom za rok 2015-2016 Německo vynaložilo 27,5 milionu euro na migranty, takže ta částka bude 100%, jsem přesvědčený o tom, minimálně dvakrát vyšší. No, tak začneme teď tou agenturou Evropské unie pro azyl. Jak jsem říkal, tak ta by měla být kontrolním a dohlížejícím orgánem, který by kontroloval vlastně to plnění těch kvót a měla by spadat přímo pod Evropskou komisi, pod vlastně tu nejvyšší instanci Evropské unie. Samozřejmě, že, jak jsem říkal, ta největší kompetence je právě to přerozdělování. Tak, dalším bodem je jsou zrychlená řízení žádosti o azyl. Tady to omlouvají nebo vysvětlují tím, že by vlastně k těm zrychleným řízením docházelo u lidí, u kterých je jasné, že nepotřebují mezinárodní ochranu nebo představují bezpečnostní riziko. Ale pozor, tady chci zase se vrátit zpátky k New Yorkské deklaraci a potom k těm dalším smlouvám, o kterých budu mluvit. Tím, že se vlastně sjednocuje, nebo by se měl sjednotit podle těch globálních paktů ten status migranta na status uprchlíka, tak oni by nám v podstatě osoby, které nepotřebují mezinárodní ochranu, úplně vymizely. Tak, dalším takovým katastrofálním bodem v té reformě je bod, který se týká slučování rodin. Protože, jak všichni víte, tak ti lidé, kteří přicházejí do Evropy, tak přicházejí ze zemí, kde jsou tradiční velmi velké početné rodiny. A nyní podle toho nového návrhu by vlastně mělo dojít ke slučování rodin i v rámci sourozenců, což se nelíbí Němcům a možná, že právě tenhle ten bod bude ten, díky kterému se Němci postaví proti tomu Dublinu 4 tak, jak je napsaný. Tak tady jenom velice krátce. V té důvodové zprávě se píše teda, že chtějí zabránit tomu druhotnímu pohybu. Samozřejmě, že tomu zabrání jenom tak, když jim dají to, co oni chtějí. Když to řeknu úplně jednoduše. Ten Dublin 4 prostě obsahuje pasáž, kdy se státy zavazují uspokojit materiální potřeby právě já budu říkat migrantů, protože to už s uprchlíkama opravdu nemá nic společného. Tak, máme tady další bod, ten je velice zajímavý. Právní záruky a právo na účinný opravný prostředek. Pokud stát toho žadatele o azyl uzná, jakože nemá na něj právo, tak podle tohoto bodu bude mít vlastně ten migrant právo na bezplatnou právní pomoc.
A z Německa vím, že spousta vlastně migrantů právě díky takovýhle právní pomoci, bezplatný, kterou zaplatí stát nebo daňový poplatníci teda, tak vyhráli ten spor se státem a není žádným překvapením, že právníky doporučují nebo poskytují právě neziskové organizace. Takže další odliv peněz do neziskového sektoru. A jsme u nejčastěji dotazovaného bodu u povinných kvót. Takže povinné kvóty, ty jsou jasný. Agentura pro azyl, která by měla být zřízena, vypočítá podle referenčního klíče, kolik migrantů má do které země být přiděleno a samozřejmě ty státy budou povinny si ty migranty přijmout. Jinak ten referenční klíč je založený na počtu obyvatel a velikosti ekonomiky. A jsme u dalšího bodu, který se týká výjimky z vyjmutí těchto kvót, a to na jeden rok. Když se stát rozhodne, že po dobu jednoho roku nebude přijímat žádné migranty na základě povinných kvót, tak se, Jirka už se směje, tak se může z těchto povinných kvót, zase jednoduše řečeno, vykoupit. Pokud se bude chtít takto vykoupit, tak ročně za jednoho nepřijatého migranta zaplatí státu, který tohoto migranta přijme, 250 tisíc euro. Tato částka je za jednu osobu na jeden rok. Samozřejmě, že tohle je obrovský strašák a obrovský bič pro ty státy a mohlo by to velice snadno i ten stát zrujnovat, řekněme. Takže pokud teda nepřijme Česká republika jednoho migranta podle kvót, ročně zaplatí 250 tisíc euro. A teď vám ukážu opak. Ale pokud Česká republika toho jednoho migranta přijme, tak dostane jednorázovou částku v hodnotě celých 500 euro doživotně. A to se vyplatí. Takže Evropská komise stanovila v uvozovkách cenu jednoho uprchlíka na 250 tisíc euro, pokud ho nebudeme chtít u nás, a na 500 euro, pokud si ho vezmeme. Jsou tady zrušené články, ale ty jsou v podstatě nepodstatné, takže já je přeskočím, protože máme důležitější věci. Tak. A tady právě, jak jsem vám říkal, že ten Dublin 4 je propojený s tou New Yorkskou deklarací, tak já vám můžu říct, že já jsem si toho všiml až po půl roce, když už jsem asi po 50. ten Dublin měl pročtený, protože je to tam schovaný velice sofistikovaně a velice šikovně. Hned na první stránce, nebo hned první věta toho návrhu reform, tak obsahuje termín osoby, které se stěhují z jiných důvodů. Já jsem hledal v celém Dublinu 4, kdo to jsou
nebo co to jsou ty osoby stěhující se z jiných důvodů. Nenašel jsem to v Dublinu 4. A pak jsem si všimnul článku 2 písmena Q, kde se píše o termínu znovu usídlená osoba. A tady mě to vlastně přivedlo zpátky k té New Yorkské deklaraci, protože oba dva tyhle termíny v té New Yorkské deklaraci jsou jasně definované. Úřad Vysokého komisaře pro OSN podle New Yorkské deklarace totiž to navrhuje počet lidí a v podstatě migranty, kteří mají být přesídleni z Afriky do Evropy. A tito lidé, nebo tito migranti, se právě na základě Dublinu 4 započítávají do těch povinných kvót. A tady je právě v tom to propojení. Jinak Němci ty nečekali na schválení globálních paktů a ti už si dovážejí migranty letadly od poloviny roku 2016. Hlavně začali s tím vlastně v momentě, kdy ratifikovali tu New Yorkskou deklaraci. Dublin 4 ukončím jenom tím, že jsou další tři návrhy pozměňovací a můžu vám říct, že jeden z nich jsem četl a je ještě mnohem, mnohem horší než vlastně tenhle ten, protože přece jenom tenhle ten návrh vydaný Evropskou komisí, tak pořád tam definuje alespoň toho uprchlíka a migranta, trošku to tam odděluje. Kdežto ty další návrhy, ty jsou založený na lidských právech migrantů a v podstatě stejně tak jako New Yorkská deklarace, i ty sjednocují migranty a uprchlíky dohromady. Dalším velice závažným dokumentem je usnesení Evropského parlamentu pokroku v iniciativě globálních paktů OSN o bezpečné, řízené a legální migraci a o uprchlících. Tento návrh usnesení navrhl evropský komisář Avramopoulos. Toho určitě znáte z médií. A tento návrh byl schválený Evropským parlamentem 18. dubna tohoto roku. Já vám na konci k tomuto tématu potom ukážu, kdo to všechno odhlasoval a kdo byl proti z českých europoslanců. Samozřejmě, že toto usnesení se odkazuje na New Yorkskou deklaraci a další mezinárodní smlouvy a je jejich nedílnou součástí a hlavním cílem je podpis těch globálních paktů, o kterých si povíme něco trošku víc. Na konci to se vám bude moc líbit. Tak. Tak, co páni europoslanci odsouhlasili. Páni europoslanci uznali spojení těch globálních paktů, těch dvou, jak jsem říkal, ten jeden se týká vytvoření těch bezpečných cest a řízené migrace a ten druhý migrantů a uprchlíků. A oni se v podstatě dohodli, že to schválí, nebo že z toho bude jeden celek, kterýmu se říká globální kompakt.
Jo, protože spousta lidí se mě ptá, jak to, že jednou říkám pakt, jak to, že jednou kompakt. Kompakt je prostě sjednocení těch dvou paktů dohromady. Tak. Páni europoslanci teda uznali, že v podstatě my si za tu migraci v té Africe můžeme sami, nebo Evropa, že si za ní může sama. A to proto, že Evropané přece taky migrovali do zahraničí z ekonomických důvodů a je tam, je v tom bodě napsáno, že teda jako do, počkejte, na jich, tam to nemám, ale v podstatě je tam napsáno tak jako skrytě, že do Afriky, jo. Já teda nevím, kolik lidí z České republiky emigrovalo do Afriky, ale páni europoslanci se prostě na tom shodli a že k tomu hlavně napomohla současná hospodářská a finanční krize. Já teda nevím, kolik lidí emigrovalo z důvodu finanční krize do Afriky, z Evropy. Tak. Dalším takovým zajímavým, relativně úsměvným bodem, i když dost hořkým, je uznání europoslanců, že migranti jsou přínosem pro hostitelské země. Ze zkušenosti vyplývá, že migranti mají pozitivní vliv na země, ve kterých žijí, obdobný jejich působení v domovském státě. Tím zřejmě mysleli, že nás multikulturně obohacují pozitivně, takže je to jako fajn a prýmá. A hlavně, co mě osobně zaujalo, tak vzhledem k tomu, že migranti přispívají zemím, ve kterých žijí, tím, že platí daně. Já nevím, poslední číslo zaměstnanosti všech těch migrantů, kteří přišli v tom roce 2015 v té velké vlně, tak tam pracují, tam se zaměstnuje snad jenom 3%. Jo, takže ten ekonomický přírůst je tam opravdu obrovský. Ale já se zastavím u těch daní. Pokud oni hovoří o tom, že teda platí daně a myslí tím jako, řekněme, za období posledních třeba 30 let, tak já vám řeknu, že já bydlím v jedné takové čtvrti berlínské, která se jmenuje Wedding, a tam v podstatě dneska už Němce potkáte jenom zcela výjimečně. Je to tam samý Turek, Arab a další vlastně přistěhovalecký menšiny. Ale pokud se bavíme o placení daní, tak samozřejmě oni tam, hlavně Turci, mají obchody. A já vám trošku vysvětlím, jak to tam chodí. V takovém obchodě s tureckými potravinami pracuje třeba 5 nebo 10 lidí a tito lidé mají většinou smlouvy na úplně nejnižší vlastně příjem, to znamená na nějakých 170 euro měsíčně. Tam se z toho neodvádí žádné daně, neplatí z toho žádné daně a samozřejmě dostávají 100% sociálních dávek, protože tam ta sazba to povoluje. A ve skutečnosti tito lidé, ale tam pracují třeba ne 40 hodin týdně, ale třeba 60-70 hodin týdně. Není tam dodržována ani minimální hodinová sazba 8,50 euro, ale třeba dělají za 5 euro. Nicméně oproti lidem, kteří jsou regulérně zaměstnaní, tak oni si třeba přijdou za ten měsíc na 1000 euro z toho, co si vydělají, na černo, plus 1500 euro, řekněme, od státu, a v podstatě mají jednou takový příjem jako člověk, který je řádně zaměstnaný a řádně
odvádí daně. Takže to k tomu, že platí daně. Tak a teďkon výzvy Evropského parlamentu. Evropský parlament vyzval členské státy, aby podpořili teda jednání o otázce globálních paktů OSN a o bezpečný a řízený migraci, takže už nejenom OSN, ale i Evropský parlament vlastně tlačí na ty státy, aby ty globální kompakty byly ratifikovány. To je velice důležité, protože v tom to nabývá, v tom vlastně nabývá ten proces k té ratifikaci těch globálních kompaktů na, řekněme, vyšší důležitosti. Prostě už tím, že se to vůbec projednalo na půdě Evropského parlamentu, tak o to víc potom může vlastně Brusel a Evropská unie tlačit, řekněme, na plnění, nebo teda teďko na základě tohoto dokumentu, na ratifikaci těch globálních kompaktů. Tak a tady jsou ty pakty teďko rozdělený, takže první ten pakt je globální pakt o uprchlících, ten by se měl ratifikovat teďkon v září. A tam je bod, ve kterém vysloveně stojí, že žádost, aby nebyla kriminalizována humanitární pomoc neziskových organizací. Tou humanitární pomocí se samozřejmě nemyslí nic jiného, než to, že ty neziskovky právě dovážejí, a to skutečně nezákonně, protože v Itálii proběhlo několik soudů, kde skutečně bylo prokázáno, že neziskovky spolupracují s převaděčema, tak právě tohleto má být jednoduše řečeno zlegalizováno. Tudíž ty neziskovky budou naprosto beztrestné. Beztrestný. Je to hlavně taky zásah do mezinárodního práva, ale i do vlastně vnitřního práva, jo? Protože tady dochází vlastně, ono se tomu říká dvojitá, nebo podvojná, no, teď jsem ten termín zapomněl. Ale prostě, že bychom tu měli dva paralelně fungující právní řády, pro jednoho tak a pro druhého jinak. Tak, Evropský parlament dále vyzývá k masovému rozvoji přijímání imigrantů a plnění kvót na jejich přerozdělování. Pokud si někdo myslel, že se nás ta migrační krize nedotkne, nebo že se nám vyhne, nebo že, jak slýchám často, že oni k nám přece nejdou, oni k nám nechtějí, tak na základě právě tohoto hlasování a těch globálních kompaktů už se nikdo nebude ptát ani nás a ani jich, jestli k nám chtějí nebo nechtějí. Prostě jsem strčej a hotovo. Tak, druhý globální pakt je o bezpečný, řízený a legální migraci a ten by se měl ratifikovat v prosinci tohoto roku. A tady je zase opět důležitý bod, kdy Evropský parlament trvá na stejném přístupu uprchlíkům a migrantům opět na základě lidských práv. A to je to, o čem jsem mluvil už v souvislosti s tou New Yorkskou deklarací, prostě, že
každý Afričan bude automaticky uprchlík. Všimněte si toho termínu lidská práva. Oni všechno schovávají za lidská práva. Za lidská práva imigrantů, uprchlíků, ale zajímavý je, že ani jedna smlouva, ani jedna deklarace nezmiňuje lidský práva pro nás. Když se vrátím k té agendě 2030, tam se píše o vymýcení chudoby do roku 2030. A třetina vlastně národa nebo třetina občanů České republiky žije na hranici nebo těsně nad hranicí chudoby. Podle té agendy 2030 by se tenhle ten problém měl také řešit. Ale jak vidíte, tak se vůbec neřeší. A naopak naši zákonodárci za zády občanů podepisují takovéto smlouvy, které se týkají vlastně převážně afrických migrantů, což je naprosto skandální. Tak, samozřejmě o tomhle bodu už jsme bavili. Opět, migranti jsou přínosem pro hostitelské země. Ono stačí si vzpomenout na minulý týden, co se zase dělo ve Francii. Stačí se podívat, co se děje v západní Evropě. A je zajímavý, jak to zdůvodňují. Evropský parlament totiž to zdůrazňuje, že existují jasné důkazy, že navzdory reálným problémům je migrace přínosná jak pro migranty, tak pro hostitelská společenství. Já teda souhlasím s tím, že je přínosná pro migranty, ale už teda naprosto nesouhlasím s tím, že je přínosná pro hostitelská společenství, protože ty problémy jsou jasný, jsou evidentní a jsou obrovský. Minulý týden zrovna v německém tisku vyšla zpráva, já už jsem to říkal pár lidem tady venku, že o 100% vzrostl počet v Berlíně radikálních islamistů. Teďkon jich je tam podle průzkumu nebo podle odhadu tisíc, kolem tisícovky. Takže jestli myslej, že tohle je ten přínos pro hostitelské společenství a v podstatě ignorují ty takovéto reálné problémy. A to nemluvě o tom, že nám tady narůstá opravdu antisemitismus vůči Židům. 60 tisíc Židů opustilo Francii, tuším od roku 2006, teď nevím přesně, ale 60 tisíc jich prostě odešlo zpátky do Izraele. Z Německa teď taky odcházejí a v Německu teda ten antisemitismus je neuvěřitelný. Vlastně dvě ulice od mýho pracoviště, a to, že já pracuji v klidný čtvrti berlínský, tak byli taky nedávno napadeni dva mladí kluci, kteří měli tu židovskou kipu na hlavě a to dost agresivním způsobem. A samozřejmě, že to má souvislost s konfliktem Palestina-Izrael a tak dále. A těchto útoků přibývá, já jsem třeba před Vánocema byl na jedné demonstraci se podívat Palestinců a můžu vám říct, že to bylo jak taková malá armáda, jo? To prostě něco neuvěřitelného.
neuvěřitelného. Jsem viděl, jak tam pálili židovský vlajky, jo, a prostě jako tresty, nebo to paní Merkelová sice řekne, ano, my to odsuzujeme, my tohle sto, my tamhle sto, ale v reálu, když to vidíte na vlastní oči, tak prostě nikdo nezakročí, nic se neděje, nic se nestane, jo, takže ten přínos pro hostitelský země tady teda opravdu velký nevidím. Tak. Dalším takovým zajímavým bodem je, že Evropský parlament zdůrazňuje, že migrace je účinný boj proti chudobě. To zase souvisí samozřejmě s tou agendou 2030, ten bod, kdy chtějí do roku 2030 vymítit chudobu, a oni v Evropském parlamentu uznali, že teda nebo uznali, že migrace je účinný nástroj v boji proti chudobě. To je jasný signál k tomu, že prostě oni chtějí tu migraci. Jak mezinárodní společenství, OSN, tak Evropská unie a tak i Rada Evropy, prostě je to chtěný a je to prostě, řekněme, plánovaný dopředu. A jsme u hlasování. Tak, kdo pak nám v Evropském parlamentu z našich europoslanců hlasoval pro ratifikaci těchto paktů? Nejdřív by jsem chtěl reagovat na prohlášení pana Babiše, že je proti přijímání migrantů a že on jakoby nikdy v životě nic nepodepsal nebo neschvaloval. Možná by bylo na čase, aby se ho někdo zeptal, proč tedy jeho europoslankyně, obě dvě, a to paní Charanzová a paní Zlavajová, proč hlasovali pro tento návrh, kterým vlastně potvrdili to, že zlegalizovaná ilegální migrace je přínosná. Jako možná, že by nám na tohle pan Babiš mohl odpovědět. Nebyli to jenom europoslanci za ANO, kteří hlasovali pro, byli to i všichni europoslanci ze strany TOP 09. Myslím, že by si mohli s panem Babišem podat ruce. Kdo byl proti, tak byli europoslanci za KDU-ČSL a za KSČM teda hlasovala jenom paní Konečná, ta byla taky proti. A samozřejmě, kdo byl pro, tak byli nezávislí europoslanci, a to pan Ježek a pan Telička. A kdo hlasoval proti jednohlasně, tak byla ještě ODSka. Takže to jenom k tomu hlasování. A tahle tabulka přesně vypovídá o tom, kdo v podstatě je pro tu migrační politiku, která je nastavená tak, jak je nastavená, a kdo je proti. Protože není žádný lepší důkaz než přímý hlasování na půdě Evropského parlamentu. Tak, a dostáváme se k poslednímu dokumentu, k tomu teď nejvíce diskutovanému, ale než se k němu dostanu, tak ještě řeknu něco k legislativním procesům nebo procedurám toho návrhu, o kterém jsem teď mluvil. Tento návrh na to, aby Evropská unie mohla za všechny členské státy ratifikovat ty globální kompakty, tak samozřejmě.
samozřejmě ten návrh prošel, ale proto, aby to mohla udělat, tak by bylo ještě potřeba, nebo by ještě potřebovala, aby to většinově odhlasovala Rada Evropské unie, složená teda ze zástupců těch členských zemí, což se asi nestane, ale člověk nikdy neví. Podle Lisabonské smlouvy ale existují určitý díry nebo proluky, díky kterým by to teoreticky mohla Evropská komise nějakým způsobem protlačit. Ale tady nechci moc spekulovat a uvidíme, jak ten proces půjde dál, protože ono je to v podstatě jedno. V červenci totiž ty globální pakty, oba dva, stejně dostanou parlamenty těch členských zemí Evropské unie na stůl a budou teda se rozhodovat, jestli je ratifikují nebo ne. A tady je důležitý říct, že tomuhle tomu je potřeba naprosto zabránit, protože pokud dojde k ratifikaci, tak to bude obrovský bič právě na Českou republiku a obrovská páka pro mezinárodní společenství na to, aby nás donutili vlastně nejenom přijímat ty migranty, ale i odvádět neuvěřitelné peníze do Afriky a vlastně bezpečnýma cestama je přesidlovat, to je ten správný termín, přesidlovat a znovu usidlovat k nám. Takže poslední dokument, o kterém se budeme bavit, je teda ten rabatský proces, Marrákešská politická deklarace. A tu nám podepsal pan ministr vnitra ze strany ANO, Lubomír Metnar. A to 2. května tohoto roku. Mně se hrozně líbilo, jestli teda dovolíte můj postřeh, mně se hrozně líbilo vystoupení pana Metnara na půdě České televize, když tam rozklepaným hlasem říkal, že on nic takového nepodepsal a že je to dohoda přece o navracení a ne o přijímání a že to není žádná promigrační smlouva a promigrační deklarace. Tak já jsem si ji přeložil, zveřejnil jsem to a začalo opravdu peklo, protože se toho chytly noviny, chytly se toho parlamentní listy například, chytly se toho hlavně lidi, což je nejdůležitější, a rozjel se kolotoč. Mě překvapuje a opravdu udivuje, že pan Babiš i pan Metnar neustále zarytě, a vůbec celý ANO, neustále zarytě tvrdí, že nic takového, jako je podpora vlastně migrace do Evropy v té marrákešské politické deklaraci nestojí. Tak se na to podíváme a já vám ukážu, co tam opravdu stojí. Samozřejmě u všech těch smluv já jsem je nebral kompletně celý. Já jsem bral jenom ty body, které jsou, řekněme, negativní vůči nám, protože to bychom za prvý nestihli časově a za druhý, i když třeba v těch smlouvách jsou některé pozitivní body, se kterými bych souhlasil, tak jsou naprosto irelevantní vzhledem k těm bodům, které vlastně jsou jako proti zájmům našeho státu. Takže v cíli 2. V bodě legální migrace a mobility se uvádí, za prvý je tam zmíněna opět, nebo odkaz opět na agendu 2030, o kterou se tato politická deklarace opírá, a partneři rabatského procesu, tedy díky panu Metnarovi i Česká republika, uznávají potřebu podporovat a posilovat cesty k řádné migraci. Takže pan Metnar prostě lže. Je mi líto, to se nedá jinak říct. A podporovat mobilitu některých kategorií migrantů.
zejména podnikatelů a podnikatelek. Takže oni stále dokola budou tvrdit, že jsou všichni inženýři, doktoři, lékaři a profesoři. Mezi evropskými a severními, západními a středoafrickými zeměmi. No, takže prostě oni chtějí, protože je jasný, že Evropani se do Afriky nepoženou. Jo, takže zbývá ten druhý směr z Afriky do Evropy. Prostě je to tam jasně daný. A jinak ten bod z té agendy 2030, tak je napsaný tam dole a týká se právě usnadňovat řízenou, bezpečnou a zodpovědnou migraci a mobilitu lidí, zahrnující uplatňování plánovaných a dobře řízených migračních politik. To jsou ty biče ve stylu Dublin 4 a třeba těch globálních kompaktů. Tak. Pak máme v té rabatské politické deklaraci, v té marrakešské politické deklaraci třeba cíl 3. Podporovat pravidelnou migraci a mobilitu zejména mladých lidí. Tak tady už je to trošku definováno, mladých lidí. Tak on sem za poslední 3 roky nikdo jiný než mladí lidé nešli. Samozřejmě v těch smlouvách se píše o tom, jak je potřeba nová pracovní síla, no, jak to bude zvyšovat ekonomiku, protože budou u nás pracovat a vzdělávat se a různý programy vzdělávací a tak dále. Ale to jsou body, kterýma já vás nebudu zatěžovat, protože já si myslím, že to je každému jasný, jakým způsobem oni to vlastně obhajují. Takovým zajímavým a důležitým bodem je opatření 7, ve kterém se mluví o cíli posílení přenositelnosti práva sociální ochrany pravidelných přistěhovalců a jejich rodin. Co si pod tím představíte? Tady totiž to je problém v tom, to, co je dole napsáno v závorce, to jsem tam dopsal já, to bylo jenom takový první, co mě napadlo. A v podstatě tam můžete dát cokoliv, protože ono to není definováno. A nejenom, že se tam může pod to skrývat významné posílení slučování rodin, a samozřejmě zajištění sociálních dávek a hmotné zabezpečení, tak jak bylo napsáno nebo popsáno třeba v Dublinu 4, tak se tam může pod tím ale i skrývat například automatické získání občanství. My to nevíme. Tam se pod tím může, pod tím opravdu být cokoliv. Takže tyhle ty smlouvy totiž to tím, že vlastně používají nebo obsahují neurčitou terminologii v mnoha směrech, tak v podstatě už tím jsou, řekněme, nebezpečné, protože se pod ty termíny dá skutečně schovat spousta věcí, kterého člověka ani nenapadnou. A jak víme, tak politici ti prostě si potom rozhodují podle toho, jak chtějí, nebo jak chce někdo druhý, když z toho něco oni sami mají. Takže tady na to opatření 7 veliký pozor. Ale pro pana Metnara je to samozřejmě v pořádku, pro pana ministra vnitra. Tak opět máme tady vysloveně v opatření 8 podpora meziregionální a vnitroregionální mobility. Není to nic jiného než prostě vnitřní a vnější nebo mezinárodní migrace. Vysloveně napsaná podpora. Tak, a když už nám pan Metnar povídal hezky v České televizi o tom, že to bylo o návratové politice,
tak já vám povím, jak je ta návratová politika v tom rabatském procesu, nebo teda v té marrakešské politické deklaraci, zanesena. V podstatě návratová politika stojí na zásadě nenavracení a s tím související s tím souvisejícím upřednostněním dobrovolných návratů. To znamená, že v podstatě tady už je jasně definováno, že tu není zájem o to, aby oni opouštěli Evropu, ale naopak, aby tady zůstávali a aby se vraceli jenom teda, jako pokud oni budou sami chtít. Jinak samozřejmě tam jsou další body, pod tím napsaný, to jsem nepřekládal, že mezinárodní společenství budou kontrolovat podmínky v té jejich zemi původu, jestli prostě tam jsou vhodný nebo nevhodný, a že teprve na jejich doporučení se budou moct vrátit, když prostě tam uznají za vhodné, že nebo když uznají, že ty podmínky nejsou vhodné, tak je tam prostě nepustí, aby se vrátili zpátky domů a tak dále a tak dále. Těch věcí je tam spousta, ale já jsem tady vypích jenom tyhle ty body. Tak. Takže tolik ve zkratce k té marrakešské politické deklaraci. Je potřeba k ní jenom uvést to, že jediný, v čem měl pan Metnar pravdu, že je to v podstatě nezávazná deklarace. A není nikterák vymahatelná. Nicméně opět je tam podpis českého ministra vnitra a opět se takováto podepsaná deklarace může stát bičem na v podstatě Českou republiku, pokud by došlo, řekněme, k tomu masivnímu pohybu, ke kterému stejně dřív nebo později dojde, a nebo prostě v jiných případech. Ještě k tomu rabatskému procesu tam se nepřipojili opět Maďaři. Ty prostě řekli, že to samozřejmě nepodepíšou. Stejně tak jako u New Yorkské deklarace, kde i Spojené státy americké, i Maďarsko prohlásili, že by to byl velký zásah do jejich vnitřní migrační a azylové politiky, že se k tomu nepřipojí, tak podobné odůvodnění z maďarské strany právě padlo i v případě toho rabatského procesu. No a na závěrem, abych to shrnul, tak těch smluv je, prosím vás, jsou desítky, možná stovky jich. Jo, deklarací, smluv a tohle toho všeho. Ale já jsem vypíchnul jenom takový ty, který na sebe opravdu navazují, souvisejí spolu a jako teď bezprostředně jsou nejaktuálnější. Nicméně všechny ty smlouvy a deklarace jsou postaveny, jak jsem říkal, právě na právech migrantů nebo na lidských právech. Ano? Ve smlouvách je zakotvený, o tom jsem nemluvil, protože já jsem ty body vynechával, ale je tam zakotvený genderový mainstreaming a multikulturalismus. V každých těch smlouvách tyhle dvě politické ideologie najdete. Proto jsou tady snahy to protlačovat u nás do škol, do úřadů, a proto samozřejmě jsou tady i velké snahy o to potlačovat tu kritiku, která samozřejmě je. Smlouvy a deklarace, opět všechny, jak jste viděli, i ten Dublin 4 v podstatě, protože se odkazuje na tu New Yorkskou deklaraci, dělají z migrantů automaticky uprchlíky. Já bych tady jenom krátce připomněl, že Angela Merkelová minimálně třikrát veřejně do televize prohlásila, jednou to bylo
na, v jejím novoročním projevu na konci roku 2016, kdy řekla, naším cílem je udělat z ilegální migrace migraci legální. Ten plán je tady jasně daný a jak vidíte, tak naše vlády, a to jak Sobotkova, tak Babišova, toto podporují. Vlastně tím bych teď skončil a určitě se mě můžete na cokoliv ptát, protože spoustu věcí jsem tu neřekl a třeba bude něco zajímavého. No, tak máme tady ještě Jirku Černohorskýho a bylo by, jako jestli máte dotazy, tak se opravdu ptejte. Nějaké řešení? Tak řešení je jedno. A je v podstatě jednoduchý, i když já nejsem zastánce rychlých a jednoduchých řešení, protože ty většinou končily katastrofou, ale tady v tom případě dělám výjimku. Řešení je takový, prostě donutit vládu, aby odstoupila od těch politických deklarací, od rezolucí počínaje New Yorkskou deklarací, konče rabatským procesem a samozřejmě, aby neplnila v případě ratifikace ten Dublin 4. My musíme ale hlavně zabránit ratifikaci těch globálních kompaktů. To je absolutně bezpodmínečně nutné, protože jestliže bude v prosinci ten globální kompakt jako celek schválený, tak se můžeme od příštího roku těšit na nové znovu usídlence. Mimochodem, já už jsem o tom mluvil asi před 2 lety na Václavském náměstí, tenkrát ve spojitosti s takzvanými modrými pasy, a spousta lidí se tomu tenkrát smálo, ale dneska už se to jako stává skutečností a je to pevnou součást těch mezinárodních smluv. Takže řešení je jednoduché. Prostě zabránit ratifikaci globálních kompaktů a donutit vládu odstoupit od těch mezinárodních smluv a deklarací. Takže vláda se sestavuje, vláda, co lze do vlády. Mluvili volby, když teď chce do vlády, co se zde, jak mě tomu zabránit? Hmm. To není jednoduché. Jak jednoduché? Všichni to nechceme. Vláda se dá vyústavit, vláda nikdo je na to, že jo? No, jasně. Podvedli voliče, no. Podvedli voliče. Oni ČSSD bojovali proti sobě vlastně, že jo, před volbama. No jasně. Spolu, Ale já bych tady dal, Jirko, pojď, protože já tu mám ještě Jirku, on už je tam chudák, tam... Já si bych mohl Zdenku tak nejdřív vyhlásil 5-minutovou přestávku, protože se vsadím, že tady ten deficit je veliký, jo? Takže přátelé, kdo chcete, tak můžete si zapálit a pak uděláme takovou... Budete koukat, co uděláme.